Jedním z nejlepších prvorepublikových komiků byl Jára Kohout. Pak odešel, pak emigroval a když se z emigrace vrátil, tak si už na sklonku svého života vzal svou poslední manželku a ta sedí s námi. Marcela Kohoutová, dobrý den, dobrý večer, já vás vítám. Marcelko, vy jste se jak seznámili? Já jsem v tu dobu pracovala jako novinářka v časopisu Ahoj na sobotu a přišla jsem dělat s panem Kohoutem rozhovor. Když jsem mu řekla, že jsem v časopisu Ahoj na sobotu, tak úplně měl šílenou radost. A říkal, jestli vůbec vím, že za první republiky to vycházelo, jmenovalo se to Ahoj na neděli. A on tam často přispíval svými fejetony, protože on byl vtipný, on psával i fejetonky, prostě psal knížky, všechno. A udělali jsme ten rozhovor. Rozhovor se mu tak líbil, nebo já jsem se mu líbila, to už nevím, to že mě hned pozval na večeři, hned na druhý den. Šli jsme na večeři, tam jsme si krásně povídali, jsem zjistila, že to je úžasný člověk. A tak to nějak pomalinko začalo mezi náma jiskřit, protože já jsem vždycky měla trošku, bych řekla, slabost pro tuhle tu dobu té první republiky. Navíc teda moje babička, ta na něj kdysi chodívala do divadla, takže ta o něm vždycky mluvila, říkala, že ho milovala, chodila do Švanďáčku na něj. Může nestárnout. Takže když jsem ho přivedla k nám do rodiny, tak to bylo okamžitě halo, prostě to se na ní babička vrhla, že jo. Babička se na no, protože si vzpomněla na svý mlání, že jo. No, ale on byl ve věku babičky vaší, je? No, byl starší. Ještě starší než babička. Ale dokonce mu připomněla, když si za ním šla s památníčkem, no. Ale už ho bohužel někde, říkala v běhu času, prostě někde zůstal, už ho neměla. No, protože jemu bylo přes 80, když jste se 88. A vy jste měla 28. Já vím, že tam byl nějak 60 let rozdíl. Údajně jsme prý byli uvedení v český Guinnessově knize rekordů, která je teda v Telřimu věžná. No to je krásné. Ve světovým měřicku nás překonali. A vám to jako vůbec nepřipadlo, jo? Že no, to si tak já jsem vůbec ještě v tu chvilku na nic nemyslela, ale ono to začalo tak, my jsme se začali pravidelně stýkat, on často k nám chodil na nedělní oběd a podobně, já jsem vždycky něco dobře uvařila, miloval českou kuchyni, no takže jsme si povídali. A on vzpomínal a teď sledoval, jak to u mě doma běží, že jo, a viděl, že já mám teda těžce nemocnou matku, o kterou se starám. A jednou mě řekl, no, a nechtěla by se s ním třeba přibrat a taky se o mě postarat a dosloužit mi a že bychom se teda vzali a on by měl někoho, kdo by se o něj postaral, on jinak, že jeho dcery trvají na tom, že se vrátil do Ameriky, že jo, tady samotný ho nenechaj. A že už to má připravený, že má skončit v nějakém starobinci pro vysloužilý herce, který prej je blízko Hollywoodu. A říkal, tam jak mě zavřou, druhý den lehnu a umřu. A že jeho největší sen je vrátit se sem prostě domů a ještě třeba tady případně i hrát. Takže takhle to na mě tenkrát opravdu vybalil, to byla strašná rychlost, já byla plně v šoku. Když jsem to řekla mojí matce, tak ta byla taky v šoku, babička byla jediná nadšená v první chvíli. Ale postupně si mě tak získal, protože říkám, byl to úžasný člověk. Jo. Jsem já trošku v šoku. Z dnešního hlediska mých osudových mužů, já byla třikrát teda celkem daná, jednou už před panem Kohoutem, tak nejlepší muž mýho života, takže vůbec nelituju, že jsem to udělala nakonec. A nechala jste si proto i jeho jméno? To jsem mu slíbila. V podstatě asi měsíc před jeho smrti, když jemu zjistili tu rakovinu, začalo to být hodně potom špatný, že ho, ta ho nakonec zabila, že on měl takovou vitalitu, že by to ještě byl. A když jste si obrala, tak to ještě neměl. To ještě netušil. No. Já netušil, asi už to měl. Ale už to v něm asi bylo. To byla rakovina prostaty, pokud ten vím, měsíc že... před tou smrtí nějak už se začal necítit, tak mě jako říká, víš co, já mám 3 dcery, ani jedna si to jméno nenechala a mě to trápí, protože on měl kdysi syna, Jaroslava Kohouta mladšího. A ten mu během vlastně druhé světové války umřel ve 4 letech úplně zbytečně, že nebyl penicilin, protože v tu dobu se sem nedodával, my jsme byli součást říše, že jo, jako protektorát. A měl vysoký teploty a doktor normálně prý řekl, kdyby byl penicilin, tak to dítě přežilo. Takže takhle přišel o jediného syna, zůstaly mu 3 dcery. A on vždycky říkal, no ty 3 dcery si to jméno nenechali, tak aspoň ty si ho nech, jinak že mě bude chodit prý strašit. Jsem si ho nechala, ale jsem na to jméno pyšná. Vůbec v životě by mě už nenapadlo, že jsem mohla jmenovat jinak. Tak doufám, že už to s ním dožiju, s tím jménem. No, on měl pohnutý život, vlastně byl v zahraničí, žil většinou, pokud vím, v Německu, ve Francii, v USA. A byl přes 40 let v emigraci v podstatě. Ano, a v podstatě tam se proslavil také. On hrál dokonce s Barbarou Streisand, ve Svobodné Evropě, samozřejmě. S Barbarou Streisand hrál a tak dále, takže to byl ohromný člověk, když se pak po revoluci vrátil. Já myslím, že jsem se s ním jednou setkala, v divadle Jiřího Grossmana. Určitě, že to bylo tam nějaká vzpomínka na Jiřího Grossmana, že jsme tam vlastně byli pozvaní a on potom šel teda na jeviště a pan Šimek a vy
jsme s ním dělali nějaký rozhovor, on se tam předváděl, jak, protože on byl neobyčejně vitální na ten věk, takže přesně. A pořád mu to myslelo. Ano, zemřel v 90 vlastně. Necelý. Měsíc a půl před 90. A jak šel život potom s vámi? Vy jste řekla, že pak jste se znovu vdala? Tak já jsem byla v podstatě rok nějak docela, ta jeho smrt, to bylo tak fakt, nebylo to hezký ten konec, ta rakovina mě to trošku vzalo. A pak jsem teda si řekla, že si splním svůj celoživotní sen. Moje druhá velká láska, kromě první republiky, je egyptologie. To je můj velký koníček od nějakých mých 10 let. Všechno, co je spojené s archeologií starého Egypta, miluju. A když jsem si říkala, že se tam jednou chci jet podívat do Egypta, na ty památky, tak jsem si to tenkrát zaplatila a jela jsem tam, ale formou, já jsem tu dobu pracovala v Rytmu života. Oni říkali, bezva, uvidíš ty své památky, ale uděláš nám to jako formou, že pozvánka pro naše čtenářky na cestu do Egypta. Bylo to domluvený cestovní kanceláří Fischer. Vyjela jsem tam, dali mi kruce příjemného egyptského průvodce, který mluvil perfektně česky. Tuším. A už to začalo. Tuším. 8 let mladšího než já. A byla to láska na první pohled, taková ta bláznivá, o který bych věřila jenom, že se může stát v románech. Tak já jsem to přesně zažila. To prostě zajiskřilo první večer. A už to pokračovalo. A 14 dní jsme se znali a požádal mě o ruku a já blázen jsem řekla, že si ho vezmu. Do dneška to nechápu, prostě. Proč blázen? Z toho máte dítě? Mám krásnou dceru, ale manželství dlouho nevydrželo. Přece jenom je to úplně jiná mentalita. Já jsem teda v Egyptě 3 roky s ním žila, pak jsem po těch 3 letech i s dcerou utekla, protože jsem si tam prostě nezvykla. Kdyby se mohla vrátit čas, tak kam se vrátíte? Do svých 28? To asi jo, protože tyhle jediné asi věci nelituju, tohle manželství. Lituju prvního manželství. Nemůžu říct, že bych úplně litovala toho třetího, protože bych asi neměla dceru, no. Ale 100% druhého manželství nelituju. Říkám, nejlepší muž mýho života.